Když jednou spal Bůh lásky, odloživ svou pochodeň, co žhavou láskou plane, hned přicupital zástup cudných nymf a nejkrásnější ze všech krásných panen svou něžnou ručkou uchopí ten žár, co rozpálil už celé šiky žen. A tak pán vášně touhy generál je dívčí rukou něžně odzbrojen. Začal žhavou láskou vřít a léčit muže, co jsou láskou choří. I já tam šel svou nemoc vyléčit. Ať voda láskou vřela, už vím, že žár lásky voda schladit nemůže. ...